Jedna ze tří variant Spyderka Clipit Tool. Postupně si je představíme všechny. Klasická, listová, čepel s pověstnou, milovanou a nenáviděnou dírou v jednom, plus nůžtičky. S perkem a taky s očkem. Zřejmě by to mělo umožňovat otvírání těch nůžek jednou rukou, ale to se mi nedaří, takže pro otevření oběma. Jsou tam složený v tomto připraveném stavu. To třeba nebývá zvykem u nářadových nožů, tam ty nůžky byly jako přetočený, aby líp zapadaly do rukojeti. Tady zapadají i tak. Čepel jednou rukou neotevřu. Jednak to jde stuha, jednak je to mrňavý. Asi to tak ani nebylo myšlený, protože to je skoro fyzicky nemožný. Aspoň mojí rukou. Malý spiderečko. Nože s více než jedním nástrojem, tedy kromě čepele hřezný ještě s jiným nástrojem, jsou docela populární, až mě to překvapuje, že u nože lidi stále hledají nějaký více účelový nástroj. Ale nakonec proč ne? Jsme všichni naučení od červených více želízkových zavíráků, tak možná potom to u nějakých jednoduchých jednoručně otvíraných zavíráků chybí.